Tak já jsem před Libereckou radnicí, to je úžasná stavba, je to zmenšení na Vídeňské radnice a vypovídá o té fantastické minulosti Liberce, která ovšem byla spjatá s Němcema a Židama, Češi jí tvořili málo a ta radnice má i krásný vnitřní prostory, můžete si je prohlídnout, jsou tam normálně prohlídky s průvodcem. Pod tou radnicí je hospoda, radniční sklípek, kde mají dobrý svijanský pivo a v prostorách toho radničního sklípku je výstavní síň, kde sdružení Archa 13, to je fantastický spolek lidí, který právě odhalují minulost Liberce, vystavuje artefakty o té rozporuplné minulosti. O ní budeme ještě mluvit, protože odsun sudetských Němců Liberec hrozně poznamenal. Za zmínku určitě stojí i ty domky, na které se teďka dívám. V tom to podloubí zničili ruský tanky, které tady zabili několik lidí na začátku okupace. Byl to obrovský masakr. Ty domky jsou krásně zrenovované. A tady je fantastický hotel, secesní hotel Praha, kde se můžete ubytovat. Má zachovaný vnitřní prostory. Už bylo dlouhý, ne? No a tohle to je Oskar, který mě tady bude provázet, protože je to turistický pes.